láska přijde jako sklípej, kde vysedávám sám a kde z kamenného čbánku mladé víno nalévám. Proč mám se trápit žízní, to je láska přítelí. A jestli ne, tak jsme se zmýlili. Láska prý je jako okno, otevřené do kořán. A tak láká mě ten výlet, jako by byl zakázán. Ač vím, že trpím závratí, to je lásky manifest. Víte, kde toho uvidíte ještě víc? Na Nova.cz.